Čau lidi, zdraví vás Miner a já vás vítám u takového dnešního informačního videjka o tom, že jak jsme si založili vlastně s Troxym ten nový kanál, tak nejsou videa. Troxy má svůj vlastní kanál, tam už má 22 odběratelů momentálně a vede si tam dobře, takže tady na ten kanál bude vydávat minimálně videa, jako minimální počet těch videí. Ode mě tady bude tak ne moc, tak jeden sobota, neděle videa nebudou, budou jenom pondělí až pátek snad, myslím teda, až kromě výjimek, a to bych vám řekl, kdy tu nebudu a to. No a to asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Já se s váma zloučím, uvidíme se teda u dalšího videjka, asi zítra z Minecraftu, z hardcore nebo z nějaký mapy. Já se s váma loučím